Thomas Arsov Haircare jsem založil a věnuji se výzkumu právě proto, abych lidem mohl nabídnout profesionální vlasovou kosmetiku, o které vím, co obsahuje a jak funguje. Moje produkty obsahují maximální množství přírodních látek, tak, aby byla zachována funkčnost produktu. Některé z nich obsahují až 98% přírodních látek. Spolupracuji s předními odborníky a vývojáři v oblasti kosmetiky. Při vývoji kosmetiky jsme se posunuli o krok dál. Moje kosmetika neobsahuje sulfáty, parabeny a syntetické silikony. Kosmetika Thomas Arsov Haircare je vyrobena v České republice, není testovaná na zvířatech a je veganská.